Nešlo by ještě nějak víc ze znaslou. To připomíná jednoho mýho kamaráda, který různě nesnáší takovou tu povinnost, tak se musí svítit, když jedete v autě. A on teda nesvítí. A teď jsme někde jeli a on teda nesvítí tím svým autem a někdo na něj blikal a právě jako svítí, když nesvítí. A on říkal, strašně mě mrzí, že nemůžu ještě nějak víc zhasnout své auto. Já vás tady vítám, dobrý večer, jsem teda docela překvapený tady tím množstvím lidí, kteří se přišli zkoumat Karla IV. Jako duchovní fenomén. Jsem právě doufal, že vás opravdím konečně návštěv těch seancí. A říkal jsem si, musím tam dát něco, o čem fakt nevím vůbec nic. Což je přesně tohle téma. Když nepočítám takové ty zážitky typu, že k vám třeba přijde někdo na terapii a jsou lidi, kteří to vybalí jako rovnou, jo? Někdo s tím trochu dělá fóry, ale zažil jsem i jako na té první konzultaci, že mi ten člověk řekl, byla to paní nějaká, že jsme ta spřízněná jako trojduše, a že ona je ta Eliška Přemyslovna, já jsem ten Karel IV., který byl odtržen od prsou, což je veliký trauma pro tu matku. A pak, že máme ještě nějakou třetí jednu duši. Takže se ještě objeví, jo? Protože jako nevíme ještě, kdo to je. Tak jsem to tak jako vyslechl. Pak jsem řekl, já vám nechci brát vaše názory ani vaše pocity, které to naprosto plně respektuju. Jenom jako bych vás chtěl informovat o tom, že to vůbec nezdílím. Je tam ta rezonance. A dokonce si myslím, že to je ta lepší varianta. Zkuste si představit, že bych si to fakt taky myslel. Kam by asi ta terapie spěla? A musím říct, že to je fakt pro mě jeden ze zajímavých oříšků, protože samozřejmě terapeut jako přenos zná a říká se často, že já nevím, jak mi to říkal jednou ten jeden doktor, když jsem mu říkal, ty máš tak úžasnou profesi, a říkal, jak jako úžasnou, v čem je úžasná? A říkám, no ty můžeš pomáhat lidem, ty jsi jako lidem prospěšný, že? A jednou jsem mu něco nesl do té ordinace, jako soukromýho, a zrovna mu přišla návštěva a on říkal, prosímě, počkej tady chvilku vedle, a teď jako tam byla ta paní, že jo, prosím vás, ty modrý prášky, to nějak nezabírá, nemáte nějaký jiný lepší, jako zajímavější prášky. Takhle probíhala, on, ne, nemám žádný lepší jako prášky. No a ta diagnoza, myslíte, že ta diagnoza je jako správná? Jo, je správná. A tak jako, tak mi říkal, tak už víš, co je moje profese. Já říkám, no pomáháš těm lidem, ne? Poslouchám blbý keci. No a vlastně jako každý, každá ta profese má vždycky svoji stínovou stránku a stínovou stránkou terapie je přenosová úroveň. No? To znamená vlastně jako, jak se říká, ta očekávání, se kterými přichází ten člověk za vámi. Jestliže očekává, že jste Karel IV. A vy si myslíte, že jste Karel IV. Pak rovnou jako zabalte. Jo? A vím, že se říká, dřív se to řešilo tak, že když jako se ptal někdo, prosím vás, jak se řeší přenos, jako co máme s tím přenosem jako dělat, tak zkušenější kolegové říkali, počkejte, až tomu člověku dojdou peníze. Pokud nechcete riskovat nějaký ostrý konflikt. No a v tomhle případě právě jsem se pokoušel třeba i vysvětlit, jakože nejenom, že to nezdílím, ale že se jedná o ten přenos, tedy že ona do mě promítá něco, co by v podstatě měla řešit sama. A bylo to ohromně zajímavé v tom, že například i sny té paní jasně ukazovaly na tom, že to asi je tak, jak jí říkám, jo? Že měla třeba
se jí opakovaly ty sny, že jako jsou někde moje boty, ona si do těch bot vleze a chodí v těch botách. Já jsem říkal, ten sen jasně ukazuje, že lezeš do nějaký mojí energie a prostě chceš do ní jíst a chceš jí používat. Prostě. Jsou to moje boty, ne tvoje boty. Prostě. Mně se to líbilo, mně se líbilo chodit v těch svých botách. Já říkám, jasně, ale to je přenos. Nevím, co myslíš jako přenosem. Takže dneska budeme mluvit o našem kolektivním přenosu, který máme na osobu jménem Karel IV. Samozřejmě moc vám nezávidím, protože, jak říkám, pokud je někdo historik nebo dokonce znalec života Karla IV., tak se předem omlouvám, ten člověk bude trpět. Ale na druhou stranu, fenomén tohoto člověka, nebo spíš bych řekl, a to je to, co jsem se snažil tam jakoby přiblížit v tom jakýmsi zaostření na to téma, je to, co se přiznám, že pro mě je jako extrémně zajímavý a domnívám se, že o tom vlastně nic nevíme. Že si o tom vždycky jenom něco myslíme, protože člověk vlastně nedokáže zachytit tu synchronicitu. Něco, co bychom označili jako záměr prozřetelnosti, jo, co to vlastně je? Jo, to se dá říct snadno. To něco prozřetelnosti myslí, nebo prozřetelnost něco dělá. Nedávno, když jsme se o tom bavili s jedním kolegou, tak on říkal, víš, co je nejhorší na tom lidském životě, že jako v tomto smyslu je hrozně krátkej. A jestliže můžu zachytit, co? Kdy začnu něco zachytávat? No, když je mi 16, tak si myslím, že vím všechno. Když mi to vydrží do 30, tak jsem jako závidění hodným způsobem inertní, ale kolem 30 už začnu trochu pochybovat, no, o tom, co si jako myslím. Takže bych řekl, že někdy kolem 40. roku můj pohled na svět může být nepatrně relevantní a v 60. už zase přesně moc nevím, jako, co si vlastně myslím. Takže mám 20 let na to, abych se podíval jako na svět. A svět prostě se tady vyvíjí. Vy máte ještě mít? Po sezóně. No, já v posledí už taky. Takže vlastně jako z tohohle pohledu, jak chci zachytit, jo, něco, co probíhá stovky nebo tisíce let, jak si zachytit nějaký druh záměru, jo, který možná tady nějaká prozřetelnost má, a možná, že třeba vůbec ne, jo, to si třeba jenom člověk namlouvá, páš, se mu zdá, že by přece nějaký smysl v tom být měl. Třeba není. Třeba je to tak, jak říkají ty skeptici, že to prostě všechno tak jako jenom se stalo, že to jako běží, smysl to nemá žádný, možná se jenom čeká, jak to skončí. A teď jsme si říkali s tím mým kolegou, jak zachytit ty větší rytmy. Jo? Víte, že třeba ty Májové, jo, mají jeden zajímavý rytmus, který ještě pro člověka je zachytitelný, to je těch 52 let, jo? Kdy oni říkají, že za 52 let ty jejich rytmy, které oni počítají, se dostávají do toho momentu, kdy jsme se narodili. Tedy v momentě, kdy je mi 52 let, tak vlastně z jejich pohledu už žiju jako nový život, jakoby další existenci, a už právě trošku o tom něco tuším. Možná, že si to můžu chvíli užívat, no, než se to zase rozplyne v tým lze. Takže 104 už málo kdo jako v plném rozkvětu zažívá, jo, aby třeba ten třetí ještě rytmus jako mohl zažít, ale rytmy 26 tisíc let. Platonský rok, jako co si o tom chceme myslet. A teď jako vlastně já bych chtěl dneska nasrtnout tu synchronicitu, která je spojená s fenoménem Karel IV., ale to není jako věc jednoho člověka. I když je pravda, že v té době to nebylo jako dneska, že jo, jste třeba jeden člověk a můžete si myslet, že můžete něco jako ovládnout nebo něco rozhodnout nebo v něčem jako. Jo, jsou lidi, co si myslí, že něco můžou jako takhle rozhodovat. Jo. Ale kdo trochu chápe souvislosti, tak rozhodnout jako třeba o svý peristaltice fakt jako nemůžete. Prostě to nejde. Jo. Rozhodnout o tom, jak strávíte jídlo, které jste snědli, můžete nebo nemůžete. Můžete rozhodnout o svém zdravotním stavu. Je to velmi obtížné. Jako, když tohle člověk bere vážně, tak teprve začne chápat, co to vlastně znamená.
Takže dejme tomu, že v době, kdy ten Karel IV. Žil, tak byla jedna, oproti nám měl ohromnou výhodu, že když on řekl, uděláme to takhle, tak to mělo naprosto jinou váhu. Samozřejmě nemohl se v tomhle měřit jako s nějakým faraonem v Egyptě. Jo? Tam zřejmě faraon v Egyptě na to byl dost podobně jako třeba dneska ten v té Číně. Že on řekne, takhle to bude a takhle to je. Budeme do rejže sypat písek, bude víc rejže, lidi budou mít čistší střeva, otázky se nekladou a je to tak. Samozřejmě, že když potom mluvíte s těma historikama, tak oni vám řeknou, no, ten král nebo ten císař mohl o něčem rozhodnout. Ale jestli třeba jiný ten velmož nebo jiný ten šlechtic, který taky měl hrad a taky měl svoje vojsko, jestli on to bude akceptovat, už byla věc trochu jiná. Ne tak úplně jednoduchá. Když skutečně chtěl prosadit tu svoji vůli, tak třeba musel fakt vzít ty vojáky. A musel, tomu se dneska možná k jednomu momentu takovýmu dostaneme, jestli se k tomu teda vůbec dostali. Nebylo to takhle jednoduché, jak my si to představujeme. No? I ten král nebo císař, když byl respektovaný, tak to byla velká výhoda. Někdo vysvětloval, v čem byla kvalita Ivana Hlinky, jestli si ho pamatujete. A říkal mi, byl to nějaký hokejista, tak on mi říkal, hele, když dneska ten trenér něco řekne, tak to ty lidi slyšej a pak o tom diskutujou. Když to řekl Ivan Hlinka, tak z 10 chlapů 9 šlo a udělalo to. To je ten rozdíl. No, ale to je vlastně velký rozdíl. Toto, jo, abychom to trochu lépe chápali, o čem vlastně mluvíme. A teď je tu něco, co označujeme jako synchronicitu, tedy souběh událostí. A chtěl bych říct, to předesílám jako snad jediný tvrzení, který si tady troufám. V tomto prostoru, ve kterém žijeme, můžeme mu říkat třeba Českomoravská kotlina. Jakkoliv tomu můžeme říkat. Myslím si, že v současné době zažíváme jednu z nejhustších devastací tohoto prostoru v pojmu Česko, který je používán. Dokonce to se takhle mluví. Já znám i lidi docela inteligentní. A oni mluví o tomto prostoru a používají slovo Česko. A mně to přijde, že to je stejný, jako kdyby někdo, já nevím, se takhle byl na hlavu kečup, nebo prostě, jo, jako je to sebedehonestace. Neboť to nemůže být Česko. Je to nesmysl. Jo? Je v tom jako cítit ta degradace toho prostoru. Proto já třeba pro sebe tomu radši říkám Českomoravská kotlina. Přijde mi to jako přesnější. A nemyslím si, že jsme nějaký Češi, ale jsme lidé, kteří se zrodili k životu v tomto prostoru. Neboť ten prostor vlastně hodně určuje naši mentalitu, naše nevědomí, naše dějinama daný komplexy. Jo, který jsou daný jenom tady, který vlastně nikde jinde nejsou, žijeme jima jenom my. Pro, a to stará teďka, jak říkám, teď řeknu to tvrzení a pak budu mluvit dál o tom vývoji, o tom, co se vlastně mohlo stát v osobě toho Karla IV. Já jsem přesvědčený o tom, že to je srdce, že to je prostor srdce, že dokonce existují takové pro mě velmi zajímavé teorie, které tu celý ten prostor vnímají jako číši. Když se podíváte ze zhora, tak my jsme jedna z mála zemí, kde hranice vidíte. Oni jsou vidět. To není jako každá země, to nemá. My to máme narysované. Naše hranice jsou ze zhora vidět. Etymologicky se říká, že slovo číše a Čech spolu souvisí, jo, že to je nějaký druh vlastně jakoby tý nádoby nebo té formy, pro mě srozumitelný v pojmu srdce. A jsem přesvědčený o tom, dneska, představte si dneska ještě v této souvislosti, jsem měl konzultaci a nějaký klient mi právě rozslyšel a říkal, a co je nejzajímavější dnes obraz, jak říkal. Já jsem viděl normálně ve snu Německo, jako dvě plíce. Jako normálně, jako levá a pravá plíce, prostě namaloval to tam, i ty města tam byly nějaký, jako meridiány běhaly tam, prostě říkal. V tom snu mě to bylo úplně jasné. Německo jsou plíce. Proč bychom je nemohli být? Srdce.
A jsem přesvědčený o tom, že v tomto smyslu dějiny tohoto prostoru jsou daný tím schopností to srdce žít. Nemyslím teď srdce, jako, co si, jak to říkají ty barvoláskaři, jo. Myslíš to srdíčko? No, to srdíčko, jako. Ne, to vůbec nemyslím. Já bych řekl, že srdce znamená vlastně nezaujatost. Srdce je těžiště, je to střed. Všimněte si, že v současné době a už velmi dlouho jsme vlastně v situaci, kdy to srdce tady není žitovědomě. Je to osud, který nás pronásleduje. Je to vlastně moment, kdy ten prostor a ta mentalita, ten duch, který tady žije a má tady takhle existovat, v nezaujatosti a v těžišti přemýšlí, kam se jako přikloníme. Dost dlouho to bylo doleva, že jo? Na východ. Tak teď to doprava teda. Kam se přikloníme? Doprava nebo doleva? Nebo radši na jih? Nebo radši na sever? A mně se zdá, měl jsem nedávno takový sen, ve kterém jako jsem mluvil k dost lidem, a říkal jsem, že srdce nemůže se přiklánět. Srdce tvoří to těžiště, ono je tím těžištěm. A ve chvíli, kdy srdce je těžištěm, tak všechno je v pořádku. Plíce mají dost vzduchu, játra mají dost krve, ledviny mají dost tekutin. Jo? Funguje to, jestliže srdce je srdcem. Bylo zajímavé, že v tom snu jsem vnímal, že asi tak 20% lidí to chápe, asi tak 30% lidí o tom uvažuje a těch 50% to je teda píčově. Co to mele? Doprava nebo doleva? Na východ nebo na západ? Na sever nebo na jih? Amerika. To je lepší. Jo, jako toto. Toto jako kde chybí. A já si myslím osobně, že když mluvíme o Karlu IV. Jako o duchovním fenoménu, že skrze něj, a nejen skrze něj, skrze tu součinnost těch energií, se tady vlastně to, na krátkej moment v dějinách tohoto prostoru, zřejmě ještě dřív to mohla být ta Velkomoravská říše, jo, nebo ten Sámo někde, jo. Ale myslím si, že u toho Karla IV. Se to jakoby sečetlo. Jakoby se ty jednotlivý témata, který ten prostor obrábí, ať je to nerostný bohatství nebo sociální úroveň těch lidí, pocit, že někam patří, že něco jsou, jako kdyby všechno se to postupně vlastně jakoby sečetlo, tou synergií to jaksi navýšilo se do té úrovně, že to skutečně v tu chvíli tady jako bylo. Teď víte, že do dneška z toho žijeme. Tady máme Emauzy, tady máme Karlovo náměstí, tady máme, já bydlím kousek od Karlštejna. Prostě, když mi říkal soused, a víte to tady na tom kopci, když císař jel na lov, tak trubač tady troubil, aby do toho lesa nikdo nešel. Protože prostě, jo, my bydlíme v obci krásné Salopisky, s někým i Salopisky. A říká se, že Karel IV. Tam měl loveckou svačinku, a požádal panoše, ať mu zapíská solo. Proto my se jmenujeme Solopisky. Asi je to blbost, jo? Ale rozhodně je to jako hezčí příběh. Než ten pravděpodobnější, že se tam těží jako ty slané písky takzvaně, jo? To znamená vlastně nějaký vápence. Rozhodně jako se mi ten příběh s tím Karlem líbí mnohem víc, jo? I když je méně pravděpodobný. Pojďme se teda nejdřív, jo, a ještě bych chtěl říct, že zajímavý, mimořádně zajímavý na tom je, že když se teda podíváte trošku historicky na tu dobu, do který ten Karel se narodil, tak to vůbec nebyla jako vzkvětající země. To nebyl žádný jako rock'n'roll. V podstatě by se dalo říct, že jako všude jinde taky to nebylo kdo ví co. Ale tady vlastně trochu chyběly ty králové, trošku moc jako byl tady ten, si tak vzpomínám, jak on se jmenoval, to byla teda opravdu, byl dvakrát tím králem, dokonce vím, že když natáčeli film o Karlu IV. Česká televize, tak ten režisér mě požádal, jestli bych Jindřich Korutanský, jestli bych nechtěl hrát toho Jindřicha Korutanskýho, že mě tam vidí v tom. Jsem říkal, já bych tak rád hrál Jindřicha Korutanskýho, zrovna jsem neměl tu čas. Takže tenhle ten Jindřich Korutanský, on byl vlastně dvakrát zvolený králem. Tehdy, že jo, to byla volba taková jako, řekněme, celo
ani národní, ani národ. Bylo zajímavé, že to byl Habsburg a vlastně, když ho volili poprvé, tak on byl jediný, který řekl, že nechce jako hrát těm Habsburkům do noty. Neříkám, že proto byl zvolený, byl to jeden z těch důvodů. Pak se tady řešili vlastně nějaký jako jiný momenty. Ten Krutanský byl zvolený po druhý. To už prý jenom seděl na hradě a chlastal. Do toho nastoupil ten Jan Lucemburský, že jo, který, to je právě na tom vtipný, že Krutanský řekl, ne, já jsem ten král zase, mě nezajímá, takže ten, právě ten Lucemburský musel to vojsko vzít a vlastně toho Krutanského odsud jako vypudit. Krutanský prý si dokonce života nechal říkat český král. Takže ono to, ten stav, který tady byl, byl vlastně chaotický, hrad vyhořel, moc se tady, jako, že by někdo věděl, kde je vpravo, kde je vlevo, hrady byly zadlužený, jo, jako skutečně ta situace nebyla jednoduchá. Domnívám se, že první z momentů, který je důležitý jako z toho duchovního hlediska vnímat, je ten, že matkou Karla IV. Byla ta Eliška Přemyslovna, což znamená, že, ten, že ta krev byla přemyslovská. Sice ono se jako říká, že, a je to vždycky ten patriarchální svět vnímá toho otce, že jo, to znamená, vlastně ten otec je ten štít, ale psychologicky my víme, že syn je duchovně navázaný daleko víc na matku, než na toho otce. Jo? Přes toho otce bere možná tu personu, ten způsob, kterým se jako realizuje v tom světě, ale ten, ta energie, ten esprit, to, co je tam dáno, ten genius nějaký, to je přes matku. Takže vlastně v tomto smyslu bych řekl, že tady je velmi zajímavá kombinace přemyslovský krve a lucemburského jakoby ducha. Asi možná víte, že což bylo taky ohromně zajímavé, že tady totiž vůbec nebylo jednoduché, když on se tady narodil, aby vůbec tady taky mohl fungovat. Oni ho nakonec museli do té Francie spíš uklidit, aby tam byl v bezpečí, jo? Aby vlastně jako moc toho nebyli ty lidi nadšený. Já jsem dokonce slyšel, že když byl zabitý ten Václav, tak najednou Eliška Přemyslovna byla velmi jako ceněný zboží, hodně ceněný, protože ona najednou byla jako první z toho přemyslovského rodu. A samozřejmě to právě byl ten Jindřich Korutanský, který chtěl jí provdat za nějakého pučmidráta. Co nejrychleji. A až tím ta hodnota jde hodně rychle dolů zase, jo? Ta hodnota je vysoko, ona je neprovdaná, ona nese tu pečeť, dáme jí pučmidrátovi, a tím se zbavíme téhle kvality. Říká se, že utekla do Hnuburka, se skrývala v pivovaru. Kvalita tamnějšího piva jí nějak moc nevyhovovala. Ale myslím si, že dodnes jako je tam někde na erbu. To, jako zpráva o tomhle tom přídělu. Vy o tom něco asi víte. Jo? Je to tvrdil nějaký profesor, že to takhle bylo. A ona musela počkat, až ten Korutanský v tom svém jako zase alkoholovém opojení zase měl jiný nápad, až na tohle zase zapomněl a mezi tím se přesunula právě a prodala se za toho Jana Lucemburského, což samozřejmě byla trochu jiná liga. Tam už jako se dalo předpokládat, že to bude i jako jiná energie, což taky samozřejmě byla. Ale i tak se potom ten Karel, který se jmenoval Václav, že ho jsem musel jako uklidit. A je to vlastně svým způsobem, podle mě, když sledujeme tu souhru, tý synchronicity, tak rovnou vidíme, že teda kořeny jsou jako v pořádku. Zdá se, že kořeny jsou jako hodně dobrý. Jo, jako tady je prostě česká přemyslovská krev, tady je prostě nějaká lucemburská krev, která je taky vlastně něčem hodně zajímavá. Výchova je francouzská, říká se, že to mu dalo ty základy. Za prvý, že uměl hodně jazyků, za druhý zažil, co to je ten svět. No, že tady nebyl vázaný vlastně na tady, jako řekněme, roztržky jednotlivých velmožů, ale viděl, co to je svět a co to je světová politika. Taky se tam vlastně seznámil s tím chlapíkem, který se později stal papežem a už tam vlastně navazoval ty důležitý kontakty, jo, které vlastně byly velmi podstatné pro jeho další práci. A pochopitelně, a to se mně zdá jako ohromně zajímavé, samozřejmě už tam byly i nějaký rozpory s tím otcem, což je důležitý pro sebeurčení toho muže. On potřebuje vlastně jako nepodlehnout svým otci,
On potřebuje se vůči němu vymezit, jo. Což tady bylo. Jo, to všechno bylo vlastně, zároveň tam jako byl, jako v podstatě se ukázalo, že ten vztah byl v pořádku, jo. Oni se navzájem velmi respektovali, ale ti muži musí být jako v jakýmsi, řekněme, střetu, ať už je třeba názorový, nebo postojový. Myslím si, že je hodně zajímavý, a teď už bych chtěl mluvit spíš o těch náhodách, jo, protože já, když jsem si to študoval, teda aspoň to, co jsem byl schopný si nějak jako načíst, tak se mi tam hrozně líbí některé momenty. Jo. Třeba ten za prvý, nevím, jestli je obecně známý, ale pro mě to je první moment, kdy se ukazuje ta duchovní rovina. On žije jako normální středověký rytíř, který tam někde bojuje, prostě, pak se večer pobaví s nějakou dívkou a najednou prostě to vizí. A přichází za ním nějaký andělský nebeský bytosti a říkají, to není dobrý, jako takhle. To, myslím, že se tomu tenkrát říkalo smilstvo. To smilstvo není dobrý. To nepěstuje. Navíc dostal zprávu o smrti nějakého jiného, který mu měl jet tam na pomoc. A když přijel ten Lucemburský, tak mu říkal, já nevím, kdybych tam jezdil, on nesmíme to. Že? On mu říkal, ty se chceš vyhnout boji? Ne, boji se nikdy nevyhýbám. Když tam přijel Lucemburský, zjistil, že ten je opravdu mrtvý, že? Takže vlastně chlapík má nějaké napojení. Už tehdy jako pozoruhodný. Už to vlastně bylo velmi, velmi zajímavé. Já když dám do závorky, proč vlastně, co mě přivedlo k této přednášce, tak my jsme kdysi byli na návštěvě Karlštejna a byli jsme tam v době, kdy tam někdo nechodí, s takovými lidmi, který, já vždycky nevím, co si o nich mám myslet, to jsou takový ty, co mají doma ty koridory. Soukni si sem, prosím tě. Tak si jo, jako proti tomu chcete říct, jo, prostě no, a tam koridor vypadá. Takovýhle tam byl pár, viděli jsme potom kalistý, všichni tam měli ty koridory. Já jsem tak jenom jako přihlížel a bylo pro mě nejzvláštnější. Tam jsem si pak říkal, že něco na tom fakt může být. Tak nám ten kastelán otevřel takovou jako malou, skoro by se řekl, kopku. Opravdu jako malinká místnost. A já jsem vůbec nevěděl, co to je. Vstoupil jsem do té místnosti. Pak jsem si říkal, ty vole, už je to tady taky. A byl jsem. Prásk. V centru vesmíru prostě, jo. Takovým tenkým, rychlým paprskem. A říkal, co to je za místnost? A ten kastelán říkal, no, on vlastně, než ten Karel vybudoval tu kapli svatého kříže, tu už si on vlastně moc neužil. Tohle byla ta místnost, kde on trávil ten čas. Tady on meditoval. Nevím, jestli to bylo jako spojené nějak právě s tou Eliškou, s tou jeho matkou, nevím, jak se ta místnost jmenuje. Říkali, tady to mu podávali jídlo, on tam trávil mnoho času. Skutečně, když potřeboval něco vymeditovat, tak byl tady v tom prostoru, jsem říkal, aha, bylo to tady fotě, tak to tady jako funguje. Tenhle ten jako koridor. Tak mě to na to přivedlo, co ten chlapík asi, jak on ten svět viděl, jo? Jak ho mohl vlastně vidět. Samozřejmě, že je mimořádně zajímavý, on leckdy musel předtím otcem je trochu prchat. Páč on neměl to vždycky úplně jako jednoduchou dohodu. A říká se, že jednou, když prchal před ním, tak jako trochu složitě, právě musel mít malej ten průvod, jo? Pár jenom těch zbrojnošů. Tak je na lodi v Jaderském moři přepadli piráti, oni jako všichni zajali. Ale zase jo, jemu se povedlo utíct. Ty tam všichni jako zajali piráti, Karel IV. Nějak se prostě mu povedlo utíct. Možná znáte, že jo, slavnou příhodu, když byli právě v těch Korutanech, já bych řekl, že Korutany byl neuralgický bod jako týhle říše, jo. Nejen, že tam byli ten nejdřív Korutanci, tam to celkově bylo problematický. Je ten Jan Lucemburský, že on tam získal velký državy a potom postupně ty Italové prostě to rozebírali, že ty mravenečkové celkem jako příčiny si dobrali zpátky. Takže když Karel IV. Se svojí družinou tam měl, byl tam jako host něco vyjednávat, oni jim dali snídani a Karel zrovna se postil. On zrovna se postil, on nejet.
Takže umřeli ty ostatní, páč oni ho trávili. A to ještě ten Karel potom řekl, já jsem si všiml, že tady takový divný chlap chodil, nevím, co tady dělal, tak chlapa chytili a dostali z něj, kdo je chtěl vlastně zabít. Jako zvláštním způsobem, jako kdyby tam byla ochrana, jako kdyby bylo cítit, že nad tím duchem tohoto muže je nějaká ruka, která ho prostě chrání, která mu dává ten prostor, dává mu tu příležitost, dává mu to vzdělání, dává mu ten rozhled, dává mu ty informace vlastně o tom, jako co to je ten svět, jo? Kdo je teda ten papež, co to, a tak dále. Jo? Musím říct, že mě třeba připadá ohromně zajímavý, to jsem se tam vyšel v jednom z těch životopisů, že on byl jeden z prvních, který mluvil proti přežadosti té církve. Ale byl jako ani Jan Hus, jo, který přišel mnohem později. Už ten Karel o tom mluvil, říkal. V podstatě jako by se dalo říct, že v jistém smyslu on už měl reformační názory. Ačkoliv byl přesvědčený katolík. Ale už tam bylo něco jako jiného. Jo. V tom člověku jaksi bublal pokrok, jo, pohled do jiné části vesmíru, která ještě není zrealizovaná. Pochopitelně, že v době, kdy přišel do těch Čech a přišel v podstatě jako zván těmi velmoži, kteří tady jasně cítili to bezvládí. Vlastně jako co teda? Lucemburský ten byl v klidu, že ho toho bavilo bojovat, tak on se tak běhal, prostě bojoval v podstatě, když neměl na armádu, tak zastavil nějaký hrad. Jo? Takže prostě tady, když přišel ten Karel, tak všechny hrady byly zadlužený. Prakticky jako tady hrad Tajlec ten byl vyhořelej, že on původně musel bydlet v nějakých měšťanských domech. Bylo to vlastně velmi složitý, ale myslím si, že tady je další věc, která je velmi podstatná. To je tady hlad po někom, kdo zharmonizuje tu energii, kdo bude ochoten této zemi a tomuto prostoru věnovat tu pozornost, kompetentní pozornost. A to byl zrovna tyhle ten chlapík. On to v sobě nějak měl, on to v sobě nějak nesl. Jo. Musím říct ještě jednu věc, která taky, nevím, si úplně najdete. Já jsem ji našel v tom Jílovém u Prahy jako informaci, v tom, tam je takový muzeum Zlatého dolu, jo? Jestli to víte, tak tady vlastně v Jílovém u Prahy byl důl zlatý, jeden z nejvýdatnějších v Čechách, ve kterém se zlato těžilo již v pravěku. A my jsme ještě zažili, ještě za Komančů, se tam ještě to zlato těžilo, kdy třeba na tunu hlušiny byly 3 gramy zlata. Furt ještě těm komunírům se to vyplatilo, že prosili tunu hlušiny a získali 3 gramy zlata. Dohromady se tam údajně, to tam teda psali, vytěžilo za celou tu dobu 18 tun zlata. Třetina z toho patří do vlády Karla IV. Tam se tahali prostě jako velký valouny zlata. I v tomto smyslu, jako ono, já nevím, jestli jste někdy hráli karty, potřebujete dobrou kartu. Jinak se to blbě hraje. A tohle vypadá, že mu to šlo na tu ruku. Prostě i tohle. Ale nejzajímavější na tom je, i když se na to podíváte z tohohle úhlu pohledu, tak mnoho velmožů té doby a mnoho králů a mnoho jaksi těch panovníků, kteří mohli jakoby rozhodovat o těch věcech, i kdyby jim takhle nahrávala ta štěstěna, řekli bychom, by zřejmě přemýšleli o tom, jak by oni toho využili pro sebe, pro větší slávu, větší moc, větší kontrolu. A tenhle člověk v tom byl podle mě úplně mimořádný a proto o něm vlastně můžeme mluvit jako o duchovním fenomenu. Uvažoval, jak tu energii pustit do toho prostoru. Jak zušlechtit ten prostor. Jakoby myslel vážně tu myšlenku, kterou se můžeme někdy zabývat, poněvadž nevíme, o čem přemýšlíme. O tom společném prospěchu. O tom, jak to udělat, aby to vyhovovalo všem. Aby všichni z toho mohli těžit. Nemyslím ekonomicky, ale lidsky. Aby se tam cítili jako doma. Aby je bavilo se starat o ty věci. Aby je bavilo být těma hospodářema. Aby neměli dojem, že jako to, co oni vytvoří, máme někdo jiný, si strčí do kapsy. Ne. Postupným způsobem
opracovával ten prostor tak, že tato energie začala být naprosto zřetelná. To je to, co vnímám já z něj. A samozřejmě, že stojí za to zdůraznit ještě, že by nějaký kyslík se teda jako hodil. A já vím, že asi budu teď říkat věci, které jsou jako známé, možná víc než některý jiný, ale mně se zdají vlastně klíčový. On se narodil v tom roce 1316, tuším, umřel 78, že jo, má 62 let, což je jako velmi dobrý věk na tu dobu, vlastně jako se dožil fakt jako kmeckýho věku. Já vím, že když jsem četl Michel Montaigne, který začal psát ty svoje eseje, tak tam píše, mi 40 let jsem stařec nad hrobem. A psal to nejmí do svého později, co? Když se někdo dožil 62 let v té době, tak prostě jako fakt jako byl poženaný věk, ale když mu bylo, já si myslím těch 34, protože píšou, že to bylo v roce 50 asi. Zažil dost výrazný a velmi tvrdý zlom. Všechno to, o čem tady zatím mluvím, by klidně mohlo být i součástí příběhu hrdiny. Protože v té hlubinné archetypové psychologii vlastně rozlišujeme dvě úrovně. Na to bych dneska chtěl nejvíc zaměřit pozornost. Ta jedna úroveň je úroveň, který říkáme hrdinská. Myslím si, že fenomenologie archetypu hrdiny výrazně souvisí s vývojem ega. Ego v člověku je velmi rezonanční, podobný tomu, co ve snech a v mýtech dělá hrdina. Proto v pořádném mýtu ten hrdina musí na konci umřít. Kdyby jako zůstal totiž živý, mohly by s ním být velký problémy. Kdyby dál zůstal tím hrdinou. Jo, ono taky, jak chcete s hrdinou, si dá pivko. Když on furt máchá tím mečem. To jako jde špatně. Pamatuju se, že když jsem četl Červenou knihu od Junga, tak tam je, on tam popisuje svoje vize, svoje sny, popisuje vlastně pro sebe, jo? Je to jako původně deníkový záznam. A jeden z nejsilnějších snů, téměř na začátku celého toho zkoumání, je sen, kdy on a nějaký indián čekají na kopci, až okolo pojede Siegfried. A potom na něj hodí kameny. Zavalejí kamenama toho Siegfrieda, a ještě jdou zkontrolovat, jestli je opravdu mrtvej. A Jung, protože pro něj Siegfried byl prostě jako velký fenomén, jo? Něco možná jako pro nás nejcharakteristický, tak byl otřesen. Jak to, že já ve snu zabijím Siegfrieda? Dokonce to bral tak poctivě, že píše, jestli nepochopím, proč já a indián ve snu zabijíme Siegfrieda, tak musím zabít sebe, protože já nemůžu žít dál, pokud pošlapávám toto. A štěstí potom jakoby pochopil, že to je ta transformace toho hrdinského vědomí, který jako, jak se to říká, kde je vůle, tam je cesta. Takhle to vidí ten hrdina. Já to chci, takhle to bude. Podobným způsobem, že ten Karel IV. Žil teda do těch svých 34 let. Říká se i to, že rád inkognito jezdil na turné rytířský. Říká se i to, že ten jeho přítel, který se stal tím papežem a pomohl mu k té císařské koruně, to tady nemá cenu líčit, to necháme historikům, ho prosil, ať to nedělá. Nejde přece o něj, ale jde o toho císaře. Jako bychom mi řekli, nejde o to, co vy si myslíte. Jde o to, co reprezentujete, co je vlastně ten archetyp, který skrze vás jako vybruje do toho prostoru. Ten byste měli ctít, tomu byste měli být věrný. A když jste císař, no, tak nemůžete jezdit prostě po turnajích s nějakýma prostě jinýma hromotlukama. Byl prej dost velký na svou dobu, vlastně atlet, jako silný chlap. Hrdina. Chtěl se konfrontovat, chtěl ten boj. Zdá se, že došlo k nějakému neúplně příjemnému zranění, když to zranění potom čtete ty jednotlivé analytiky, které to popisují, to vypadá, že úplně ta rána musela jít přímo na bradu, když se mu to rozpadlo na 4 kusy, zároveň zřejmě při pádu
se mu zlomil nebo nalomil krční obratel. Bylo to zranění, se kterým současná medicína by měla velký problém udržet toho člověka při životě. A popisuje, jak mu to šroubovali nějakýma drátama nebo nevím čím. Prostě pravda je ta, že v podstatě na rok a půl zmizel z veřejného života. To se hodně složitě zakrývalo nějakýma, že je pravda taky ta, že on cestoval tři čtvrtě svého života. On vlastně cestoval skoro pořád, aby se pohyboval po té říši. Merkuriální prvek tam byl velmi silný. Upoutaný na lůžko víc než rok, na hranici smrti, bezmocnej, nepohyblivej. Ani nebylo jistý, jestli vůbec ještě jako, jakoby dojde k nějakému jeho vzkříšení. A mě to připomíná vždycky tyhle ty... Já mám rád ty životopisy těch lidí, který jsou pro nás jako uchopitelný, protože velmi často, pokud ten člověk to, co dělá, myslí vážně, tak narazí přesně na tenhle předěl, kdy to hrdinský vědomí vyčerpá svoje možnosti, nevidí další. Další možnost by byla zase jenom další boj. Ale jeho duch ty možnosti vidí. Nevím, jestli existoval chlap, který se jmenoval, myslím, Thomas Fechner. Psychologii je považovaný za zakladatele psychofyziky. V tom někdy na konci toho 19. století byl první, který měřil ty prahy. Prahy věmový. Tedy, co ještě ucho slyší? Co už neslyší, jo? Kde je ten ultrazvuk, kde je ten infrazvuk, infrasvětlo, ultrasvětlo. A je velmi vtipný, že tenhle muž, který jako velmi poctivě měřil ty prahy toho vnímání, oslepl. Je to velmi zajímavý, jo? Protože on sám píše, že mu trvalo nějakou dobu, než pochopil, že to asi souvisí s tím jeho experimentováním, protože doktoři říkali, ty oči jsou pořád, tam není jako fyziologický důvod, abyste neviděl. A přesto byl slepý. A říkal, mně to přišlo jako krajně podivný, protože jsem se považoval za naprosto jako racionálního člověka. Jak by se racionální člověk měl obracet k Bohu? No tak se k němu obrátil. A zrak se mu vrátil. Můj otec uvěřil, a je osvobozen. A já mám rád tyhle příběhy a myslím si, že u toho Karla IV. Tenhle ten obrat od toho hrdinského, všemocného, jaksi vše kontrolujícího a ovládajícího člověka, byť s velmi dobrým charakterem a s velmi dobrým původem, přece jen jakoby dělal vše pro to, aby došlo k tomu nárazu. Aby narazil na to kopí toho protivníka, který ho sundá prostě. A pak leží. Ani den, ani dva, ani měsíc, ani dva. Pěkně jako přes rok leží. A může začít uvažovat. A možná, že ty momenty, kdy přebírá nějaké jako přesvědčení, které jsou už hotové, křesťanské a tak dále, najednou podrobuje úplně jiný úvaze. A možná k němu začíná mluvit ten duch. Ten skutečný duch. Ne ten, o kterým se píše, ale ten, který ho vnímá, ten, který ho jako prožívá, ten, který skrze to srdce k němu přichází. Neboť zdá se, že ten Karel, který ulehl na toto lůžko, není ten, který z něj vstal. Říká se teda, že to poznáte i podle těch obrazů, že je takový nějaký trochu zrbený a už to nebyl ten hrdina, ale jednou byl trošku jako fousy si nechal růst, aby to nebylo tolik vidět, že ale to není to podstatné. On najednou už nebyl hrdina, už to byla lidská bytost. A to je velký rozdíl. Jak vám říkám, s hrdinou na pivo nepůjdete. Možná se mu radši vyhnete. Možná jste rádi, že udělá práci, kterou vy třeba nechcete dělat. Ale to je tak všechno. Ale ta transformace toho, kdo je vlastně ovládaný tím egem, v toho, koho už vede ten duch, je ohromná proměna. To je proměna vlastně bytostního typu. Tam už se jako nemluví o zbožnosti. Ten člověk už je ponořený do toho prostoru. Proto si myslím, že to mohlo být něco, co já jsem zachytil v té jeho kopce. Kam se zavíral, když chtěl promeditovat svoje další kroky.
Jung někde říká, a jistě to jste postřehli taky, že už od prvotních dob, kdy jsme teda žili ještě jako primitivové, vždycky bylo dvojí těžiště v tom kmeni. V centru toho kmene byl náčelník, ten, který žije ten život, ten, dneska tomu říkáme politika, i když jako bych tomu radši říkal život, myslím, že ten náčelník ještě o politice netušil, on spíš opravdu byl těžištěm toho života. A pak tam byla nějaká periferie, někde mezi vesnicí a divočinou, a tam žil ten šaman, jo, ten, který vlastně jako vyjednával s těma duchama. A tato dvě těžiště vždycky byla velmi podstatná pro řekněme, život té komunity. Jo. Samozřejmě i u nás v našich dějinách je zřejmé, že propojit světskou a duchovní moc není úplně jednoduchá věc. Že je docela dobrý, když je tam náčelník, a je docela dobrý, když je tam šaman. Potíže nastanou, když jako šaman se třeba stane náčelníkem. To bylo, myslím, v Německu, se pak dalo do pohybu tu druhou světovou válku. Jung velmi přesvědčivě popisuje Hitlera. Hitler nebyl žádný náčelník. To byl prostě šaman. A docela jako tvrdý šaman. On, když ho popisuje, tak říká, on říká, typický náčelník byl Mussolini. No, když vidíte Mussoliniho, to je prostě člověk jako ze života, krevnatý, pohyblivý, kontaktní, živej, prostě zajímá se o ty lidi, jo, jako Hitler, ne. Velmi vzdálený lidem, velmi vzdálený lidskému životu. Říká se, že mě rád tu teplotu 12 stupňů, no, to by mě fakt zajímalo, jako, jak mu, jestli fakt mu tam bylo dobře. Jo. Ale on říká, to byl šaman, typický, vlastně dokonce i ani nejmoc jako hodnej, jo. Spíš takový jako zlověsný šaman. Ale řekl bych, že tady se zase vracíme k tomu Karlu IV. Jako k tomu fenoménu někoho, kdo dost zázračným způsobem propojil právě toho náčelníka s tím šamanem. Jak říkám, to je velmi nezvyklá věc, velmi neobvyklá. Jo, může se stát, že náčelník je šaman a šaman je náčelník. Ty změny, záměny tady vždycky jsou a spíš jsou s nima problémy. Ale tady byl někdo, kdo vlastně reprezentoval přímý napojení na ducha, přímý vedení skrze ducha a zároveň mu nebyla vzdálená jako světská moc. Chápal to. Nešlo o to, že jako bude tu moc uplatňovat a zneužívat. Ale jak jsem řekl, jeho pozornost byla zřejmě zaměřená na to, aby ten prostor vytvořil jako přátelský pro život, jako přátelský pro partnerství, jo, pro nějaký typ kolegiality. Já když jsem viděl, že to takhle nemohl ten Karel IV. Říct, ale je možný, že to tak říkal, no, že v té noci na Karel IV. Už jako malej klub, když jsem se na to díval, tak tam jsou takový ty dva německý velvyslanci, že, který ho chtějí nějak trochu zlomit na něco a on tam plete ty košíky, který se říká, že ani to nebylo, takže by se tolik jako jak bych vyžíval v těch pracech tohoto typu, ale že mu jako tohle ty klouby a tohle, tím si to jako rozhejbával, jo. Nevím, jak to bylo. V každém případě mě tam nadchla ta věta, kdy ty Němci mu tam jako předkládají ty své požadavky, on si je vyslechne a pak jim řekne, dělejte to jako u nás v Čechách, spolupracujte. A tyhle problémy nebudete mít. Já vím, že to je licence umělecká, to já si nemyslím, že to má dokumentární hodnotu, ale psychologickou hodnotu to rozhodně má, protože to je to, co on jako reprezentuje. Myslím si, že reprezentuje ten moment, ve kterém lidé, kteří žijou v určitém prostoru, si začnou vážit sami sebe. Neboť dokonce i s císařem mohou mluvit. On pořádá audience pro lidi. Jeho zajímá, co mu řekne ta babička, která si vystojí tu frontu. Jeho to totiž zajímá. On to nedělá proto, aby si ty lidi mysleli, ne, jeho to opravdu zajímá. On chce vědět, jak ty lidi žijou. Protože se cítí být součástí. Jo, a to, jak říkám, to je to propojení toho šamana s tím náčelníkem. No, velmi vzácný. V tomto smyslu, jo, který opravdu jako funguje pro ten prostor. Samozřejmě, že mně se zdá ještě jako, já jsem, když jsem přemýšlel o tom, co je jediný mě spojil s Karlem IV., je asi ta dna.
říkají, že jako tím dostrpěl, že to byla i vlastně ten, nevím, ten nepřímý důvod té smrti, že vlastně ku podivu, když potom sledujete jako ty jeho aktivity, tak on měl rok před smrtí a furt jako jel, jo, jako nejenom, že vymyslel tu a prosadil zlatou bůlu, ale jako vlastně mnoho věcí, které on jakoby vytvořil pro tenhle prostor, možná, že víte, že Prahu koncipoval jako takzvaný nový nebeský Jeruzalém. To, že tehdy, že jako velmi přesvědčený katolík, byl přesvědčený o tom, že když se ten prostor duchovní vyladí, že bude i těm duším, který pokračují dál, velmi příznivý, jo, že pro ně bude vlastně jako hodně harmonický. Já mám dojem, že to se mu fakt docela povedlo. Zpamatuju, že jednou přijel nějaký chlap, ještě za komunistů, byl to nějaký Argentínec, cestoval po celém světě, ukazoval mi, jako, co on všechno jako rok 87. Já jsem mu říkal, tak já ti taky něco ukážu, tak pojď se mnou do Prahy. Že byl všude. Říkám, a Karlův most, tam jsi byl? No ne, v Praze jsem jako takový. Tak jsem ho vzal na ten Karlův most, kde tenkrát třeba nechodili lidi. To už si dneska nikdo skoro nepamatuje, ale tam prostě tam se mohli přijít jako i za bílýho dne a tam jako prostě jste byli třeba sami dva, tři, čtyři. A tenhle ten Argentínec tam se postavil na ten Karlův most a hodinu stál a zíral. Už jsem se pak i trochu nedělal, jsem si říkal, tyhle. Nemám nějakou katatonii, stalo se mu něco. A on po té hodině řekl, nic takového jsem nikdy, nikde neviděl. On mi to neuměl jako přiblížit, ale já jsem to docela i chápal, o čem vlastně mluví, o tom, o té vyladěnosti, o tom duchu toho prostoru, o tom, co tady vlastně jako vytvořil. Takže jako jak říkám, Karel IV. Klidně ještě rok, půl roku před smrtí jezdil, domlouval, vyjednával, jo, jako prostě byl to jeho život. Říká se, že to právě jak se nepohyboval úplně dobře, ono s tou dnou se fakt chodí blbě, to můžu říct ze svých zkušenosti. Takže nějak upadl, zlomil se ten krček, pak dostal zápal plic a prostě v klidu zemřel. A mně se vlastně zdá, že když bychom měli zvažovat, jaký dosah má to, co on tady, já bych si řekl, spolu vytvořil, jo? Protože si nemyslím rozhodně, jak říkám, že to je věc jako jednoho člověka. Že když bychom přemýšleli o tom, jak se projevil, samozřejmě vynechám teďka problém následníka, jo? To už jako, to nechme stranou, jo? Ty si Václav nebo Zikmund, ale mně se zdá, že ty plody té jeho práce jsou vidět v tom, že to jako debilní, co lidi řeknou, ale vlastně v tom, nejenom v tom husitství, ale v tom, že ty lidi, kteří tady žili, no to bylo jasný, že když je to podobný, že na co myslíte, že čekal Hitler, až umře Masaryk, na to čekal, tak umřel prostě Karel IV., no tak jako tady celkem jako těch sil bylo hodně, jo, který měli i dezintegrující energii a okamžitě se pustili do práce. Okamžitě začali jako fungovat. Ale mě na tom přijde ohromně zajímavý, že to tady bylo zase to. Skutečně ty lidi přivedlo k tomu, že za tu svoji věc teda se jako postavili. Ač to bylo komplikovaný. Netrvalo dlouho, než jako toho Husa, který v podstatě neříkal o moc jiný názory, než měl ten Karel, že jo? Akorát, že jako to vypadalo, že Karel si to může dovolit, zatímco tady nějaký prostě, co tady má co povídat, že jo? Ale že ty lidi už si to jako jen tak vzít nenechali. To se mi zdá zajímavý. Jo, že vlastně jakoby, kdybych to vzal jako v tom, co to je ten duchovní, že se říká, že jo? Práce člověka je poznatelná z plodů. Ne z toho, co konkrétně tam jako je, ale z toho, co jako vytvoří, co ho následuje. A mně se zdá, že jako to netrvalo dlouho, že jo, 30-40 let po jeho smrti. Tady byli ty lidi, kteří řekli, ne, takhle to nebude, jak vy nám to chcete vnutit. Jo? Dokonce se říká, že existuje dopis Jany z Arku, adresovaný českým husitům,
rychle se to tam srovnejte, protože jen co já to srovnám ve Francii, tak jdu na vás. Moc se mi to nelíbí, co se tam v těch Čechách děje. Jo? A vlastně řeklo by se, že tam někde jako je ta jiskra, která je pořád doutná. Jo? Já si nemyslím, že to je jiskra, která by měla vést nějakým boji. A už vůbec ne k nějaký konfrontaci. Ale myslím si, že to je jiskra, která tehdy, jako kdyby zařářila velmi jasným plamenem, který říká to, co jsem se snažil říct na začátku. Tady je srdce a srdce se neptá, kam se má přiklonit. Jediné, co může srdce jaksi tvořit, je proud energie a těžiště. A jsem přesvědčený o tom, že když se toto daří, tak v Čechách je to v pořádku. Když na to zapomínáme, tak to nemůže být v pořádku, protože je to možná to, co říkal ten Jung. Když něco velmi podstatného zmizí ze zřetele, vrací se to formou osudu. A domnívám se, že doba Karla IV., to, co jaksi tady bylo vytvořeno, to, co se tady manifestovalo, bylo, a proto bych řekl, že dodnes, když se zahledíme tímto směrem, když zamyslíme se nad tímhletím jako, ani nechci říct odkazem, spíš zjevením, spíš mi to přijde jako nějaký zjevení, tak toto k nám promlouvá. A pořád je to tady. Ta energie pořád je v tom prostoru, protože je tady pořád ta číše. Je tady pořád ten prostor. Pořád je tady ta vibrace. A rodíme se. A zapomínáme. A je nám to připomínáno tím osudem, že přijdou ti, nebo oni, řeknou nám, bude to takhle. A dokud jak si my toto budeme, nemyslím, jak říkám, nemyslím tím nic politického, spíš tím myslím, já mám rád, co v poslední době občas říká Jarda Dušek na nějakým představení, když se v poslední době čím dál více to stává, že někdy ty lidi jako povstanou na závěr a on jim říká, cítím, že ve vás roste touha po povstání. A oni se vždycky smějou, že jo? A on jim říká, ale tato síla se periodicky vrací a neslouží žádný revoluci. Není tady proto, aby byla obrácena proti někomu. Určitě ne. Ta síla nám má pomoci, abychom vstali ze své mrtvoly. Abychom povstali ze svého robota. Ze své zrobotizované existence. Abychom jako procitli sami v sobě. Pak nepotřebujeme ani defenestrace, ani revoluce, ani příklony doprava nebo doleva. V klidu můžeme být to, co jsme. Protože to je naše přirozenost a to je naše podstata. Tak to byl teda můj důvod, proč jsem si říkal, že by bylo dobrý věnovat pozornost fenomenu Karla IV. A pojďme teďka rozpoutat diskuzi, dokud máme ještě stopy kyslíku. Můžu? Já jsem teďka zrovna nedávno něco slyšela na YouTube o Karlu IV. A bylo tam něco o té zlaté bule, ale hlavně tam bylo o tom Norimberku a o těch Židech. Ano. To bych se chtěla zeptat, co to je, víte co, já jsem samozřejmě, rozhodně to byl člověk svý doby, rozhodně, jo, on s ní sice v jistém smyslu vykročil, to je to, co jsem se tady snažil říct, on je to vždycky, když se díváte na některé věci zprávy, se pokoušíte uvidět tu synchronicitu, tak neříkám, že musíte spoustu věcí odmyslet, ale potřebujete vidět tu esenci. A tohle do té esence teda určitě nepatří, to patří spíš do té politiky. Samozřejmě i to, že on spíš chránil Židy tady v Čechách, taky nebylo úplně proto, že by je kdo ví jak miloval, ale protože to ekonomicky bylo výhodnější. Já si pamatuju, že u Žamberka je v lesích taková zřícenina hrádku. Když jsme ten hrádek navštívili, tak tam bylo napsáno. Tady žil ten a ten, který v roce 1350 9. Karlem IV. Byl vyznamenán za chrabrost v boji. V roce o 5 nebo 10 let později byl Karlem IV. Popraven za zbojnictví. A já jsem se na to nějak jako naladil a bylo mi řešeno, ten chlap dělal furt to samý.
Jo, ten chlap jako nedělal nic jako jinak než, ale jednou se to prostě císaři hodil do krámu, po druhý ne. Měl trochu smůlu. Takže to určitě neznamená, že, jako, že by Karel IV. Splňoval morální kodex rychlých šípů. Rozhodně ne, jako byl to určitě člověk své doby, určitě měl mnoho předsudků, který ta doba měla a svým způsobem se potřeboval i politicky chovat tak, aby to dávalo smysl. No, i když mohl, jak si ve skrytu, on si podle mě to odžíval spíš těma, jak jmenoval ty relikvie a tyhle věci, jo, jakože tam někde asi zřejmě jako hledal ten ideál, ale zároveň žil naprosto v reálu, jo, ten reál mu jako neunikal. Ještě teda, jestli můžu k tomu, tak tam bylo teda, jsem slyšela, že Němci vlastně říkají, že to je také jejich významný Němec. My máme teda jako nejvýznamnější Čech a oni říkají, jako patří mezi 10 nejvýznamnějších Němců nějakým významným. Takhle, oni mu mají za zlý, že trochu moc preferoval Čechy. Tak takhle, ale byl to dobrý Němec, trochu moc preferoval Čechy. Pak je tam ještě jedno teda z mýho hlediska, se mi to teda jako jeví jako ošklivost, ale teda nebo vlastně ty norimberský zákony, které byly pak teda během říše, vlastně se odkazovaly na to, co on dělal. Já vím. Je to podobné jako vlastně ten Nietzsche, že jo, uvolnil určitý energie, který můžeme brát tak, že jak si byli zneužitý tím fašismem, ale já si vždycky říkám, momentálně, když se naladíte na to, co vám říká ten prostor, tak je v něm prostě všechno. Od vraždy až po lásku. Všechno. Záleží na vás, co si vyberete. Ale ten prostor disponuje každou potencialitou. Veškerou možností. Takže jako, jestli se někdo na někoho odkazuje, to je jako jeho věc. Ale jako, vždycky je to dobrý samozřejmě mít někoho. Myslím, že i právo je na tom postavení. Ale jak říkám, to, co říkáte, samozřejmě jsem rád, že to tady zaznělo, protože nemá cenu si toho člověka idealizovat. Jako přemrštěně, jo, byl to prostě syn svý doby. Jo, stejně tak jako na Junga, když se dneska díváme, tak jako z jistýho pohledu prostě jako rysy patriarchy jsou naprosto patrný, jsou naprosto zřejmý, jo. V dnešní době už by těžko obstál, v tomto smyslu. Jo, přesto bych řekl, že je to veleduch, protože my si vlastně nedovedeme představit tu realitu těch lidí, ve kterých oni žili. Vždycky, když vidíte jako jakýkoliv filmový pokus o znázornění, tak je to směšný. To vypadá, kdyby ty lidi četli Freuda. Nemohli o Freudovi tušit vůbec nic, jako, ani on o nich. Jo, to byli prostě lidi, kteří svým způsobem byli ještě na hraně nějaký úrovně alfa. Myslím, jako vibrace vědomí. Jo? Ta byla velmi mdlá v jistým smyslu. Jako byla něco mezi snem a takovým polobděním, jo, jako jenom úplně výluční lidi byli jako schopní jinýho typu vědomí. Jo, jinak to byl vlastně jako v podstatě jako snový, polosnový halucinatorní stav. Jako. Myslíte, že někdo na mě jako hala partnera někomu propíchnou břicho, jako, když jako chápe, co dělá? To asi ne, že jo. A přitom to bylo jako naprosto, takhle se to dělalo. Jo, to bylo prostě běžný způsob, kterým se to dělalo. Někoho otrávit, zabít, prostě intrikovat, jako bylo úplně normální. Ne? Myslím, že v tom se musel umět pohybovat. Ale jak říkám, nemyslím si, že to je ta esence, jo? To je ten duch té doby. Kdyby s tím duchem jako nebyl schopný být v kontaktu, tak nemůže udělat nic. A něco za něco. Nemyslím si, že to je něco za něco, jo. Já bych řekl, že skutečně, víte co, ta otázka, kterou kladete, je velmi podstatná a významná. Mám dojem, že nejlíp zpracovaná je v dramatu, který chápeme jako tragédii a mnoho lidí chápe jako love story a jmenuje se Romeo a Julie. Ale to není love story. To je tragédie čistý lásky, která ta tragédie spočívá v tom, že se tato láska má realizovat v prostoru, ve kterém žijou normální lidi. A ta tragédie je v tom, že to nejde. On to napsal geniálně. Ono to vypadá, že vlastně postupně ty lidi
jsou jako na straně těch milenců a že by jim docela rádi jako pomohli. Matka, lékárník, tam se mnoho lidí, kteří jako tenhle ten kněz, co je, jo, rozumíte? Oni nakonec řeknou, pojďte, my vám pomůžeme, jo, tohle dostaneš tady to. Přesto, jako, to je to, co vnímáme jako tragédii a často možná líp, že to nevíme. Že tato tragédie nám říká, ano, chcete čistou lásku? Jistě. Ale pardon, tady ne. V tom to je. A řekl bych, že jako toto je samozřejmě velmi hluboká archetypální úroveň, kterou třeba Jung řeší tím, že říká, ano, není šťastný nechat v sobě ideál zemřít. To je národní katastrofy, jo? To je v podstatě něco, jako když člověk ztratí duši. Nemám ideál, nemám navigaci. Nevím, kam mám vlastně směřovat. Možná ale mnohem větší problém je ten ideál považovat za cílovou stanici a trvat na jeho realizaci. O tom je ten Romeo a ta Julie. A ta tragédie spočívá v tom, že to nejde. Moudrost říká, mně se líbí, jak to říká ten Jung, ideál je vynikající jako ukazatel směru. Potřebujeme ho. Bez něj tápeme. Ale jestliže na něm trváme, aby byl jako realizovaný, zaděláváme si na veliký a úplně zbytečný utrpení. Tam myslím, že směřuje ta vaše otázka. Ani, jo? Je dobrý se na něj kouknout jako normální, prostě půjč mi dát. Jako, prostě, tam žil někde v tom středověku. Jako. Patřilo to k té době. Ale mě, já bych spíš řekl, jasně, že to patřilo k té době, ale mě to zajímá z jiného hlediska. Mě to zajímá z hlediska fakt té synchronici, protože jako já jsem přesvědčený o tom, že ve skutečnosti tenhle svět, neříkám, že je tím řízený, ale velmi významnou silou je to, čemu já říkám ministerstvo náhod. Jo, on to říká někde i ten Buñuel. I Buñuel říká, rozlišuju náhodu a zákonitost. Zákonitost mě baví mnohem míň. Náhoda má daleko vyšší stupeň čistoty. Naschledanou. Náhoda má mnohem vyšší stupeň čistoty. To nevymyslíte. Tu nezrežírujete. A to je ten Bůh. Jako skrze toto on hovoří. Jo? Jako, a že hovoří skrze jako tyto okolnosti, které jsem tady velmi neuměle se snažil načetnout, abychom si to jenom trochu dovedli představit. Jo? To je pro mě jako ten sen toho ducha, který takhle jako má ty figury, takhle má ty kvality a pokouší se skrze náhody ty kvality a ty figury se synchronizovat tak, aby to dalo tento fenomén. A jak znovu to říkám, jo? Je to těžký, ale zkuste každý sám jenom pro sebe si říct, proč jsem se narodil do tohohle prostoru? Proč žiju v prostoru srdce? A pak si můžeme položit otázku, jak to říká ta, mně se nejvíc líbí, jak to říká ta Anna Hobinová. Ona říká, podívejme se na události tak, jako na fátum, to znamená to, co se nemohlo nestat. To, co se nemohlo nestat, je odpovědí na otázky, které se bojíme položit. A tak si položme ty otázky. A já třeba jako na tuto otázku, nebo spíš to, co jako vnímám jako osud anebo dějiny tohohle národa, nebo jak tomu říct, aby to bylo srozumitelné pro nás, který tady žije, jsou pro mě jako odpovědí na otázku, je srdce živé, je srdce otevřené, je průchozí, je neutrální, drží těžiště. Pokud ne, náš osud nám o tom vždycky podá zprávu. A ten už žijeme společně. Ještě můžu? Rozumím. Mně se moc líbilo, jak jste říkal o těch ideálech, že to je vlastně náš kompas, to se mi moc líbí, jak je to řečení. Ale pak se může stát, že člověk v těch mlhách, že ty ideály se změní v iluze.
Já bych to řekl přesně. Existuje slovo utopie, který je odvozeno od utopos, což znamená místo, které neexistuje. Genius starých řeků nám říká přesně toto. To je místo, které neexistuje. My jsme zažili komunismus. My víme, co to je. Kdyby komunisti věděli, že to, co jako o čem sněje, je utopie, tak by jen nestrkali lidi do lágrů. Rozumíte? Nezavřeli by celý národ za železnou oponu a nedávali by tam prostě elektrický proud, jako. Protože by chápali, je to krásný sen pro místo, které neexistuje. V tomto světě však žijí lidé a z lidma jsou potíže. A čím je víc lidí, tím je víc potíží. A já si můžu říkat, je, to by bylo tak hezký, kdyby tady nebyli debilové prostě. To by byla krása. A oni tu jsou. A zrovna ho člověk objeví v sobě. Když má štěstí. Když má smůlu, tak ho vidí v tom druhém. To je horší, s tím se nedá moc dělat. Že? Jo? A jsme zase u toho. Jo? Takže jakoby mlha, kde se ideál proměňuje v iluzi, jak vy říkáte. Bych nechtěla nikdy jako... To je kdy se vytrácí to vědomí, že to je utopie. Je to místo, které neexistuje. Pokud existuje, může existovat právě v mém srdci. Ale pokud budu trvat na doslovné realizaci ideálu, největší katastrofy, kterými jsme si prošli, měly vždycky tenhle charakter. Vždycky. A nejhorší je pak ten, co jako si myslí, že to může rozhodovat, protože ten může jako ty druhý posílat třeba na to popraviště, že jo. Prostě protože jako to není ono. Pardon, vy jste chtěl k tomu něco? Pase. Už je to pase. Už je to pase. Faktická poznámka pase. Jo. Můžu se ptat, myslíš si, že ta doba Karla IV. Je součástí nějakého cyklu, který se opakuje, jako, že je vždycky taková osoba za nějakou dobu? A jestli mi rozumíš mojí otázce, jestli můžeme očekávat, že třeba v nějaký době opět bude Karlo IV. V úzovkách, že jo? Nebo jestli už před tím někdo, jestli to má nějaký periody, tyhle osobnosti, které... Já řeknu jako hroznou věc, ve vesmíru se neopakuje nic. Vůbec nic. No, ten předpoklad, že by se mohl jako takovýhle člověk znovu narodit, který by mohl mít takovouhle tendenci vlastně něco vybudovat, anebo nechat takovýhle duchový odkaz. No, ale totiž v tom, co jsem řekl na začátku, že vlastně kdysi, když byly ty monarchie, tak ten monarcha fakt měl jako mnohem větší možnost ty svoje vize realizovat. Dneska asi člověk, neříkám, že se takové lidi nerodí, myslím, že se určitě rodí, jsem si tím naprosto jist, ale myslím si, že jejich úloha spočívá v něčem trochu jiném. Takže vlastně možná tohle nejlíp říká ten Don Miguel Ruiz, který říká, srovnejme jenom třeba generační věc, jo. Odvahu, kterou naši dědové museli projevit, když například se účastnili vylodění v Normandii. Musela být velká odvaha, možná i velký zoufalství, já nevím. Někdy je mezi tím těžký rozlišit. Ale on říká, podobnou odvahu musíme projevit my, ale nemusíme kvůli tomu se vyloďovat v Normandii. Možná, že mnohem větší odvahu a sílu vyžaduje to otevřít to srdce. Prostě to srdce otevří. Takže jako se nemusí jako třeba takovýhle člověk tvořit říši a spravovat říši. Možná, že jako velmi podobnou odvahu a podobnou sílu, podobný jako lidství projeví, když otevře srdce a drží ho otevřený. Je to možná mnohem méně nápadné. A možná mnohem víc to znamená v současné době. Možná to je jakoby neviditelný. A přesto je to nejmocnější, co existuje. Proč se vlastně se nám tak často vracel ten obraz toho chlapa, co jde s těma dvouma nákupníma taškama v té Číně a postaví se do cesty tomu tanku?
Proč? Co to nejvíc, jo? Přesně. Ale to není, nebo nemyslím, že to je hrdinství, jo? Já tam jde o to, že ten samopal je prostě jako úplně bláznivý, že jo? Ale ta obyčejnost v tom dělání těch věcí, kde něco tvoří, že jo? Rozbít dokáže každý všechno. Přesně. Proto se nám to vrací. Proto je to obraz, který se nám vrací. A může ho udělat, tenhle ten akt udělá někdo, kdo má otevřené srdce. Nejenom srdce. To odvahu taky. Přesně. A nebo možná dostatečný zoufalství, těžko říct. Jak říkám, těžko se to někdy rozlišuje, ale je to ten obraz, který se člověku vrací. Ne to, jak někde lítají letadla, házejí bomby. Chlap s dvouma taškama, který se postaví do cesty tanku. Jo, je to trochu srozumitelný. Já jsem se chtěla zeptat, jak jste zmiňoval tu kopku na tom Karlštejně. Já, když mi řeknete kopku, tak si představím něco někde ve sklepě tmavýho. Ale tak, jak jste potom mluvil o tom, že vlastně mu tam podávali to jídlo, tak je to ten prostor, kde vlastně při té prohlídce Karlštejna jste v té malovaný, ne? Ano, ano. Je to relativně hodně malý. A jdete potom vlastně tak jako stranou za roh a je tam mřížka, za kterou vás nepustí. Vlastně se tam nesmí. Ano, my jsme tam nahoře. My jsme tam nás tam pustili. A vlastně z druhé strany, když se díváte jakoby zevnitřku ven, jakoby za tou mřížkou a díváte se ven, tak vlastně je tam obraz Karla IV. Je to možný, jo. Jako, jo, ano. Myslím si, že jako nejsem si úplně jistý, protože popravdě řečeno, jakmile jsem ucítil tu energii, tak nějak... No, oni vás tam totiž nepustí vůbec. Já se nedivím, no. A já ještě bych teda, jestli můžu, zmínila bych jednu knížku, která, nečetla jsem ji, ale slyšela jsem o ní vyprávět od paní Hana Sarblochová, se jmenuje. Nevím, jestli vám to jméno něco někomu říká. A ona napsala vlastně o té posvátné geometrii Karlštejna. Jak je vlastně ten Karlštejn jako dokonalý, jaká je dokonalá stavba. Jako dokonalá, jako úplně. A je tam jedna věc přece jenom, která úplně přesně mluví o tom jako určitý potíži. A ta potíž spočívá v tom, že tam neměli vody. No, ona to také zmiňuje, jako, že já jsem ji slyšela povídání na Cestách k sobě. Ona tam vypráví. Je právě mluví o těch ženách, který i Oleš se přemyslovně, prostě je to tam hodně pěkně od ní podaný. A ona tam právě zmiňuje i tadyhle tu stavbu, která jako nemá s tou dobou nic společného. Přesně tak, jo. Je pravda, že to trvalo asi 300 let, že než ta voda si tam našla cestu, ale dneska už ji tam mají. No, jako, v tom mě taky přijde zajímavý, jako to, když se člověk dá na to, jako, co ten symbol vlastně říká. Jakoby v té době to ještě nějak nešlo. Taky proto tam je ta mořina a mořinka, že jo. To mi vysvětlovali, že tam umořili ty, kteří tam tu vodu přivedli. Že? Oni tam nabírali vlastně vodu nějakým potokem, kterou tam tuším, že to byly kutnohorský havíři, kteří jim tam pomáhali to tam prokutat. A oni měli ohromnou nádrž, kterou dvakrát do roka napouštěli vodou. Ta tam byla vlastně jako schovaná, aby se ta voda nekazila. A ty, kteří to vyrobili, taky by člověk řekl, že jo, že to asi král vidět musel. Že ty havíře prostě umořili, proto se to jmenuje mořina. Aby to nemohli nikomu říct. No to víte, no. Byla to jiná doba. Dneska se to dělá trochu méně jako, trochu méně o tom víme. Já jsem zrovna včera koukal na nějaký seriál o tajných službách MI6 v Anglii. A seriál byl docela dobrý. Musím říct, že jako čím díl to trvalo, tím větší problémy se tam generovaly. A já už jsem se pak nezdržel té poznámky, jsem říkal, to je neuvěřitelný. Prostě jako, oni nevidějí skutečně to. Šílený prachy se do toho vrhají. A oni nevidějí, že oni ten problém generujou. Oni to fakt nevidějí prostě. Co kdyby se na to vyprdli? Co by, kdyby to nechali být? Prostě, jo. Když chci něco vědět, tak se toho člověka zeptám. On mi řekne, co chce, a neřekne mi, co nechce. Ne. To mně přijde ohromně zajímavé. Jako tam se to ještě tak nějak... Prostě se s tím moc neskrývali, že jo, prostě. Proč by to dělali? Já ještě na tak jeden dotaz potom. Ano.
co vypovídal Karlovi, že všude se zobrazoval s tou jednou svojí manželkou, s Anou Svídnickou, ale ty ostatní tři manželky vlastně nejsou vůbec nikde zobrazované. Co to může být? To je ta poslední, ne? Ne. Tak tomu právě zemřela, tomu zemřela k tomu rozporu. Takže je to právě velmi zajímavé, že ty ostatní vůbec nikde se s nima neukazovala, ale tu Anu Svídnickou má dokonce i v té kapli svatý Kateřiny na tom Karštejně. Je to ona, je i na Zlatý bráně, na katedrále, je i prostě uvnitř katedrály, všude Anna Svídnická a nikdo jiný. Co to oni může vypovídat? K tomu já nejsem schopný nic říct, ale mně by to přišlo podobné, jako co o Bohu může vypovídat prostě katolický ritus. Jo? Co o Bohu může vypovídat prostě jako papež, který sedí někde jako v Římě. Jo? Vypovídá něco o Bohu. Vypovídá o názorech lidí, kteří se tím zabývají. Teď mi zrovna někdo poslal výborný vtip, tak Ježíš nějak se baví se stvořitelem a říkají si, hele, před 2000 lety tam byl takový pokus, ne, jako na té zemi, nechceš se tam znovu podívat, jak to tam teď vypadá. Spustí mu takový mrak a z toho mraku je dlouhý žebřík, tak on sleze po tom žebříku a tam je v New Yorku. Já zaklepe. Odevře nějaká ženská a říká, Johnny, jde mi nějaký jídlo, to je nějaký žebrák, prostě sežrádlo. Říká, aha, zajímavé. Jde zase zpátky na ten mrak, zkusí to na druhou stranu. Tam je nějaký ruskali, nevím, co je v Rusku, za zápletku to není tak úplně podstatný. A pak si říká, no tak bylo to v tom Jeruzalémě, tak se zkusím mrknout tam, ne. Tam zaklepeně bylo, že jako ženská říká, Icek, prosím tě, přines kladivo a hřebíky, ten chlap je tady zase. To znamená, jako obrazy vypovídají o tom, jak my vidíme ten svět, jo. Jako já nevím, jestli to takhle chtěl, nejsem si tím jistý, spíš bych řekl, že asi ne. Ale jako je to určitý typ. Pravda je ta, jo, že samozřejmě, když to zkoumáte kriticky, tak on jako hodně kontroloval jako kroniky a zápisy. To jako celkem bych řekl o cenzuře věděl dost. Jako, věděl, jak ten obraz tvořit. Jo? Jakoby ten, který ta historie vlastně nám dává. Ale já si přesto myslím, že to není to podstatné. Jo, jako, to je důležité pro historiky, je to důležité pro faktografii. Ale proto nevím, jestli proto slovo zjevení není jako přemrštěný, ale mně se zdá, že to něčím vystihuje. Tohle. Jako jak je možný, že když se řešil jako nejvýznamnější Čech, že prostě ten chlap jako suverénně, to není o něm. To je o tom snu v těch našich srdcích. O tom to je. Jinak by nemělo smysl se o tom bavit, jako jo. To bychom se mohli bavit, kolik je Karlu čtvrtých prostě v blázincích, jo, jako. Kolik, jsem tady řekl jenom jeden příklad, jo, kdo všechno mi to podsouvá tady to, jako. To je nesmysl, jo. Už jenom proto, že když byste teda opravdu řešili minulý život, tak minulý život proběh. Ten je pryč. To je prostě pryč. Jako, jestli někdo se vohání nějakým minulým životem, tak se vohání něčím, co už je dávno pryč, jo. To je jako, když někdo řekne, nikdy ti nezapomenu, jak před 4 lety si pro mě nepřijel autem. To byla zrada. Výborně. Zase mě k tomu napadá, že ten klasický kolán, jak ty dva měši takhle jdou. A teď jako tam je nějaká, přechází řeku, že jo, nějaká dívka tam je, prosí je, to je klasický známý kolán, že jo, dívka je prosí, já tady jako nestačím, nepomohli byste mi přes tu řeku, starý mě řekne, náš řád má zapovězeno dotýkat se žen. Ten mladý veme, přenesl na ten druhý břeh, že jdu dál, jdu až do večera a ten starý říká, ty to nevíš, že náš řád má zapovězeno dotýkat se žen. A on mu říká, to je zajímavý, já jsem ji přenes přes tu řeku. Vidím, že ty si ji donesl až sem. To je vlastně to významné, to je to, proč má smysl se o tom bavit, jo, protože jakoby jak říkám, minulý život je prostě minulý život, ten je pryč. Já mám rád jednoho jasnovidce, který kouká na ty minulý životy a když se dívá do vašich minulých životů, tak vůbec neřekne, ty jsi byla tam někde. Tam on šel, tam jemu se stalo, jo, jako to je srozumitelný, to se dá pochopit.
že to nikdo z vás tady nebyl, jako teď jste tady, možná. Jo? Tak možná tady jsme, kdo ví, kde vlastně jsme. Jo? Ale určitě ne v minulém životě. A určitě ne v době Karla IV. To je prostě pryč. Ta doba je pryč. To je jako letokruh na stromě. Ona teda je a není pryč. Že jo? No proto o tom mluvíme. No proto si myslím, že to pro nás je významné. Jako v tom smyslu toho kalibru, no, té kalibrace, toho, jak říkám, snu našich srdcí. Jinak jsme se mohli narodit do Ruska nebo do Kolumbie. Ale vybračně jsme tady. No, mě to říkal jednou Honza Hudáček, říkal, hele, když se spojí spermie s vajíčkem v českomoravské kotlině, okamžitě načítá celou matrici, celou, kompletně. Všechno. S tím se ten člověk už narodí. Když se narodí tady, no, když se narodí v Rusku, má ruskou matrici, no. Má trošku. Já byla ve Vicenze a mluvili jsme s přáteli a ptal jsem se jich, jestli ví, kdo to město dobil, že jo? Karel IV. A tam bylo strašně zajímavé, že jsme se dlouho nemohli domluvit, jako který Karel to byl. A to jejich vnímání, a když jsme jim jako vysvětlovali, že to byl římský císař, že teda by ho měli znát, tak jsme k tomu jako za nějakou poměrně dlouhou dobu ještě s našimi znalostmi teda i dalšími doputovali. A chci říct, že jako každý ten národ to samozřejmě vnímá jinak. Pro nás to je třeba jako živý téma, ale pro ně to je jeden z těch řady nějakých jako králů, který teda zrovna v té Vicenze byly. Pro nás to jako říkáte živý. A nějak to rezonuje, že pro ně, i když to za nás je významný panovník, rozhodně nejvýznamnější, tak nerezonoval. A možná, kdybychom se o tom bavili s Karlem IV., tak by řekl, že se chtěl co nejvíc přiblížit Karlu Velikýmu. Takhle by to asi řekl on. To by byla asi ta jeho vize. A stejně to není to nejpodstatnější. Já chci zareagovat na ten dotaz těch králů, jestli to bude opakovat nebo tak. Ve védských naukách nebo Manuji zákonníků asi před 5000 let, jestli něco říkal, jak on se staral o ty obyčejní lidi nebo tak, tak tam právě je, že král, kšatria, je tady od toho, aby bránil chudí před bohatými, protože oni by si je opíkali jako ryby na rožině. To je prostě stará věta. Čili to je ta atmosféra. A druhá, úkol kšatry, že oni teda dobývají ty území, jak jste se bavili o tom, je rozdíl šlechtic vlastní ten majetek, když to kšátria, ten vlastně vlastní tu moc a vytváří prostor, na kterém platí ty pravidla, nebo ta atmosféra, kterou ty lidi tak díky tomu můžou žít. Takhle je to prostě definovaný úkol. Takže těch kšátriů skutečných, tak je v těch civilizacích v různých časech hodně. Protože to je přímo jejich úkol. Ano. A nikomu se to podaří díky těm okolnostem být kšátriou, králem, a nikomu se toho nepodaří. Jo. A mně to občas připadá, já se na to dívám jako skrze třeba moudrosti čínské knihy, které vždycky to cítí, že co ho jako nejvíc osloví. A tam oni říkají, král není ten, kdo tu hlavu dostane nejvíc. Král je ten, který se umí sklonit nejníž. Se umí sklonit i před tím nejmenším. To je král. No, jako, samozřejmě ve skutečnosti, no, v těch představách to možná může být jiný, ale ve skutečnosti určitě naprosto myslím, že to říká to přesně. No. A kdo tohle chápe, tak může vlastně začít třeba tím, že začne řídit svůj osud. Začne řídit svůj mentální prostor. Já to občas dneska říkám těm klientům, už některý to začínají chápat, když jim říkám, ale to, co prožíváte, je jediný, co můžete tvořit. Nic jiného, všechno ostatní je dáno. Ale to, co prožíváte, na tom pracovat můžete. Dokonce byste i měli. Zvlášť pokud s tím, co prožíváte, nejste spokojení. Zvlášť pokud se vám to nelíbí. Že? To je ještě o důvod víc s tím něco provést. A tam začíná ten král. No, ten, který vlastně uchopí hřivnu. Děkuju, to je přesný. Tak ještě někdo něco k tomu má?
My jsme měli profesora, ten vždycky řekl, čas če, napovídá, že jednotka je. Bude u konce. My jsme ho milovali, protože on byl u nás na gymnáziu za trest. On normálně učil na univerzitě nějakou přírodovědu. Říkal jsem mu Radix, protože on vlastně nemluvil jinak než latinsky. Za jednu časovou jednotku je, že něco, někoho zkoušel a říkal, Pekárkova trapná stopa křídy naznačuje naprostou nevědomost na této otázce. To je fakt výborný. Tu tabuli popsal asi 4x za tu hodinu. Některý lidi to i stihli jako... A já jsem to bral jako performance, jo, mě to přišlo prostě. Že on v podstatě byl přeřazený na střední školu, ale ignoroval to. Tam byli z jeho pohledu, tam byli s hlubokým zájmem o přírodovědu. A vím, že to probíhalo, tak to bylo výborný, že já jsem se opravdu dobře bavil. Jako asi tak první 3-4 měsíce. Jsem si říkal, tenhle ten chlap, to je opravdu entertainer, jako ani fakt nikdo nemá, jo? Ani Bohdanova. A jenže on potom jako začal nějak jako písemnou práci, teda, že už jako se mu zdálo, že toho vyložil dost. Takže teda může napsat písemnou práci. Tam byli dva, který jediný měli 4, byli nejlepší. Všichni ostatní měli 5, a jsem si říkal, no tak jako, tady není co řešit, že no jo, jenže to jsem ještě nevěděl, jak to chodí, že jo, druhá písemná práce, všichni už se to oni se to učili, to, co on tam vykládal, oni se to fakt učili, jo. Říkám, to jak se to chcete učit, prostě, to se nedá. Pak už teda, já vlastně, když se psala 4. písemná práce, tak jsem byl k poslední, kdo měl 5. Takže některý už měli třeba i 2, 3, jo, a jenom já jsem měl 4 5. A on to potom vyřešil tak, že řekl, no, nedá se nic dělat, musím vás vyzkoušet. A já jsem vlastně jako šel před tu tabuli a to zkoušení vypadalo tak, že jsem jako parodoval jeho. Takže on říkal, a o čem byste tak chtěl mluvit, vyberte si něco. A jsem říkal, tak to asi květina. A namaloval jsem na tu tabuli květinu. Asi 7x, že by to bylo. Tady je jako stonek a oni si v prvních řad mi říkali latinsky, jak se to jako řekne, já jsem to latinsky jako napsal. A nejvíc jsem se samozřejmě těšil na ten kořen, že jo, kořen Radix. A on byl výborný, on měl takhle nos jako na stranu a vždycky mu ty brýle spadly takhle a jak měl ten nos na stranu, tak už to dál nepadalo, ty brýle. A vždycky mě posouval, ano, ano, Radix, dobře. A já jsem si myslel naivně, jo, že jako si jako vlastně rozumíme, pak se ukázalo, že to tak vůbec nebylo, jo. On mi řekl, ano, jako stonek, velice dobře, s přispěním tady Bednářové, květ, s přispěním tamhle Dvořáka, a tady Radix, ano, to znalost dobrá, ale přesto je to 5. Radix. Přesto mě dal 4, no, a jsem si říkal, jestli mě nechá propadnout, ne, takhle to neudělal. Zase něco aspoň chápal, aspoň něco. Víš, já už jsem nechápal nic. Takže ten vždycky říkal, čas če napovídá, že jednotka je, končí. Má někdo ještě něco k věci, nebo mimo ní? Vám řeknu ještě poslední na závěr vtip, který je fakt hodně krátkej a hodně úderný a řekne ho jeden můj klient asi před týdnem. Víte, co má Bůh mezi nohama? Nadpřirození. Nevím, co tam měl Karel IV. Předpokládám, že něco dost obyčejnějšího. Mějte se, je krásné, jak se vám daří naplňovat, dejme tomu, pokud se vás to aspoň trochu dotklo, tak ten sen toho srdce, tohoto prostoru, myslím si, že nic jiného nepotřebuje, ten náš společný prostor. A poznáme to podle toho, až v televizi přestanou označovat tuhle zemi jako Česko. Bude první vlašťovička. Díky. Mějte se krásně, na shledanou.